Takže čau lidi, já vás vítám u menší informace za mikrofonem Acer.cz. Jak můžete vidět, tak jsem na Facebooku na své stránce. O co se jedná? Jedná se o hru The Crew, kterou můžete vlastnit a je plně zdarma, tentokrát vlastně na Ubisoftu. Podal jsem nějaké informace, tady je moje stránka, tady je můj channel, na který můžete psát komentáře pod video a tak dál, ale nebudu zdržovat. Někteří z vás nemusí vědět, jak se tato hra dá aktivovat, tak tady dole, jak máte Ubisoft 30, můžete si kliknout. Načti se. Jo. Zde vidíte The Crew. A tady dáte launch PC, ale musíte mít staženého klienta, jinak vám to nepůjde. A já už ho mám, já to mám tady pozastavený, jo, na stahování. Tak. Jak můžete vidět. Moje hry, jo. Předtím byl Rayman, bohužel asi jste to nestihli, ale to vůbec nevadí. A to je tak všechno. Takže se podívejte na můj channel, proberte nějaký videa. Teď jsem vlastně nedávno dělal něco. Třeba šmírák je docela dobrý, anebo když se podíváme na nahraný videa. Jak tady mám návštěvu? Jeden vlakem, pak by se dalo, kdyby vás zajímalo, podívat, kde pak seš, kde pak si, kde pak si. Tady je nějaká hudba ve hře, to je přes mobil otočený. Jo, dubbing fail. Mission odhalen, Missiona má každý rád a vosy jsou fajn, tady byste měli začít. Tímto se s váma loučím a zase u nějaký hry. Čau, mějte se.